Takže vlastně začnu spíš historií jedné země. Určitě poznáváte sousední Německo, respektive jeho dřívější podobu, protože se to odehrávalo v bývalém západním Německu. Tam postavili poměrně větší množství spaloven komunálních odpadů někdy v 70. 80. letech a právě v těch 80. letech se tam zvedla velká vlna protestů proti těm spalovnám, protože se ukázalo, že spalovny odpadů mimo jiné vypouštějí do ovzduší vysoká množství dioxinů, což jsou látky, které jsou vysoce toxické už v nízkých koncentracích. Na jejich toxicitu se přišlo v souvislosti třeba s tím, že byly jako znečištěnina v pesticidech, které používala americká armáda ve vietnamské válce a zjistilo se, že vlastně mají řadu negativních dopadů na lidské zdraví. Například, že poškozují nervový systém nebo imunitní systém, že narušují fungování štítné žlázy, některé z nich jsou karcinogenní. Nicméně, když odpad spálíte, tak on nezmizí, zhruba třetina ho zbývá v popelu, strusce nebo popílcích, zbytcích zčištění spalin a právě v těch zbytcích zčištění spalin se můžou kumulovat i toxické látky. Z té jedné třetiny hmotnostní, co zbyde po spálení, tak jedna desetina je popílek, ve kterém se zachytávají právě ty nejškodlivější látky tím, že je to vlastně zbytek počištění spalin. Takže se tam kumulují i chlorované nebo polychlorované dioxiny. Kromě popu ze spaloven zbývá popel, to je to, co zbývá vlastně po spálení v peci, a nebo někdy to má i charakter strusky, takže to je ten materiál, kterého je asi nejvíc a v tom se mohou kumulovat některé těžké kovy. Kromě popele, popílku, tak spalovny produkují ještě další odpady. To třeba filtrační koláč, pokud mají nějakou mokrou nebo polomokrou pračku spalin, nebo kotelní prach, ten vzniká, když se čistí jednou za čas ta tapec. Ten kotelní prach je někde na půli cesty, co se týče toxicity mezi popelem a popílkem. Když jsme se pokoušeli se podívat na to, jak vypadá bilance dioxinů ze spalovny komunálních odpadů v Liberci v roce 2001, tak jsme došli tady k těm číslům. Zjistili jsme, že v podstatě z toho celkového množství dioxinů ta spalovna jenom asi 3% vypouští v emisích do ovzduší a 97% toho zbyde v odpadech, přičemž 94% bylo v tom vlastním popílku. Celkově ta spalovna vyprodukuje asi 8 až 10 gramů toxického ekvivalentu dioxinu za rok a v tom popílku se ty koncentrace pohybují mezi 360 pikogramy a 12 tisíci pikogramy. Těch 12 tisíc je právě ve filtračním koláči. Nicméně ten popílek od té nižší koncentrace ta spalovna míchá s popelem a používá to nebo prodává to jako stavební materiál. Nebo jako materiál, který se dá nějak použít při úpravě, povrchové úpravě skládek, což je asi nejčastější použití těch odpadů tady z té spalovny.
Když se to sečte, tak se dostaneme ročně k číslům mezi zhruba 20 až 48 gramy. Ono se to zdá jako, že to nejsou nějaká závratná čísla, ale když se bavíme o koncentracích v životním prostředí, které jsou nebezpečné už v řádech 10 na minus 12 gramů, tak gramy jsou relativně dost. V momentě, kdy ty odpady jsou považovány z hlediska obsahu těch látek za nebezpečné, tak mají vlastně projít speciální technologií, která ty látky buď to rozloží, anebo je nevratně zakonzervuje, zafixuje, takže se nemůžou uvolňovat do životního prostředí. A pokud ten odpad má prostě tohleto množství látek nadlimitní, tak musí projít tou technologií. Pokud ho má podlimitní, tak se s ním v zásadě může dít cokoliv. Polybromovaný difenol éter už jsou známé hodnoty, nebo prostě vědci zjistili, k jaké ztrátě IQ třeba dojde u populace, když se nechá to zamoření prostředí těmito látkami plynout tak, jak je teďka. A stejně tak se nevyvažuje vlastně potenciální poškození zdraví, ale i ekosystému těmito látkami. Já se domnívám, že kdyby se těmto hodnotám přisoudila nějaká ekonomická váha, tak by ta kalkulace vycházela podstatně jinak a i to samotné rozhodování by mohlo vypadat jinak.